Já děkuji za slovo, dobré odpoledne. Přeji příjemné zažití, doufám, že to zvládneme, aniž bychom usnuli. Já nebudu hovořit tak úplně o té bezpečnosti. Jak kolega Peterka ráno zmínil, že o té síti něco málo také padne, tak já jsem to druhé něco málo, co tady padne, nebudou ty specializované optické technologie, ale bude to spíš o té části té infrastruktury, která je obecně konzumovaná námi všemi, tedy ne to speciální extra rychlé na úrovni téměř fyzikálního přenosu, ale to, co známe v té pozici té IP sítě anebo speciálních logických podsítí, které jsou založené na komunikaci na IP protokolu a slouží celé komunitě. Ta charakteristika té sítě, a zmínil to tady už ráno Erik Huizer, je trošku jiná. Jsou to tak trochu jiné sítě než ty běžné sítě internetového typu. V našem případě konkrétně uživatelé reprezentují buď rozsáhlé sítě, které i z hlediska dnešního internet service providera jsou gigantické sítě na úrovni IP verze 4 protokolu, jsou to prefixy velikosti /16. A nebo specifická zařízení. A to množství těch specifických zařízení, které jsou poměrně významnými zdroji té komunikace, roste s tím, jak vznikají a jsou realizovány a dobudovávány ty velké výzkumné infrastruktury a také my, jak dobudováváme významné zdroje v rámci naší vlastní služební architektury. Co se týče charakteru provozu, tak je to směsice takového toho drobného provozu, dokonce bych se nebál říct takového toho drobného smetí, jak klikneme na toho browseru, ono to přiletí zpátky, my si to čteme, někdo si klikne na ten YouTube jako běžný uživatel i doma. Ale pak ty velké relace, jako zase zmínil Erik Huizer, ty velké přenosy a v rámci takzvaného single session modelu, tedy jedna relace, kombinace konkrétních dvou IP a tyhle velmi robustní relace trvají také v řádu několika hodin a několika dnů, jednotek dnů. Souvisí to i s tím, jak tady hovořil Erik Huizer o tom paralelním počítání, že úloha se prostě v tom gridovém prostředí třeba počítá týdny. Tak i v té síťové oblasti to má tu analogii toho průmětu na velmi dlouhou dobu. Aplikace, které používá komunita, jsou velmi citlivé na ztrátovo zpoždění a rozptyl zpoždění v obou směrech. A jsou to ty aplikace, které jsme tady dneska viděli v praxi, videokonferenční přenos té přednášky. Nicméně jako z hlediska běžné práce komunity je to oboustranná videokonference, ve většině případů samozřejmě více bodová. Fenoménem posledních dat nejsou ta velká data, která tam máme jako první slovo té odrážky, takové zprofanované slovo, ale skutečně data většího objemu, která někde vznikají v různých vědeckých pracovištích, někam se musí uložit, někde jinde se zpracovávají, a tento cyklus se několikrát opakuje. Takže to jsou takové výzvy, které před námi stojí do budoucna. Pro nás to plyne, že musíme zajistit dostatek volné kapacity a bezpečný agregační poměr, tedy zjednodušeně řečeno, aby dálnice bez jakýchkoliv blokací pobrala auta ze všech svých přípojek, které na ní vedou. A musíme proto hledat optimální topologii, být dostatečně spolehlivý, protože ty děje v té vědecké komunitě se dějí skutečně v řádu až dnů, někdy i týdnu, a udržet ty parametry dlouhodobě stabilní. Trošku nepříjemné pro nás je to, že až doposavat, i to potvrdil tady kolega Levák z ministerstva, ty potřeby uživatelů jsou odvozeny nejen od jejich přání, ale od existence různých projektových programů a ad hoc příležitostí, takže v tomto prostředí se poměrně těžce plánuje a tudíž my si musíme vytvořit nějaké flexibilní portfolio, co těm uživatelům jsme schopni nabídnout. Tu síť dlouhodobě budujeme převážně vlastními silami, kromě té fyzické vrstvy, což je ta první z těch tří, na kterou jsem to logicky rozdělil. Nad tím vlastními silami již budujeme optickou přenosovou vrstvu a nad tím něco, čemu říkáme IP MPLS vrstva, což je taková rozšířená vrstva IP sítě klasické o některé funkce nižších vrstev.
tu fyzickou a optickou přenosovou vrstvu tady nebudu nějakým způsobem zmiňovat, kromě toho, že tvoří u nás dominantně optická vlákna, která si pronajímáme. Vše ostatní tady bylo řečeno a ty dvě komplementární optické technologie, které používáme, nám umožňují na jednom kanále dosahovat rychlosti až 80 gigabitů za sekundu, 100 gigabitů za sekundu, pardon, v té produkční síti samozřejmě a na jednom pár optických vláken realizovat až 80 takovýchto kanálů v jádru sítě. Pro nás je ta optická přenosová vrstva něčím jako kostičky paclí, ze kterých si stavíme tu síť té vyšší úrovně. Jak již zde bylo zmíněno, na této úrovni poskytujeme fotonické služby pro uživatele. Tady ještě je babka, která tady byla několikrát promítnuta s tím, že když se na to budete expoz dívat, tak uvidíte určité pokrytí těmi komplementárními optickými technologiemi. To, co je nad tím a to, co je stavěno pomocí pseudokanálů, které nám vytváří ta optická vrstva, je ta IPMPLS vrstva, která pracuje už na úrovni datového framingu takzvaného. Je založena na 100 gigabitovém Ethernetu v jádře sítě, kdežto ty uzly, ke kterým připojujeme uživatele, jsou k jádru připojeny rychlostmi 40 až 100 gigabitů, jedná se o 40 až 100 gigabitový Ethernet, anebo násobkem 10 gigabitových Ethernetových spojení. Páteřní uzly té sítě jsou duální nebo technologicky zdvojené, aby tam byla dostatečná redundance. Základním produktem na této vrstvě je ta sdílená IP síť, kterou tady všichni, jak jsme asi využíváme, je postavená na koexistenci verze 4 a verze 6 IP protokolu, včetně unicastu a multicastu. To chování je transparentní v architektuře, které se říká dual stack. Tady promítnuto do služeb uživatelům nabízíme, nebo je to reprezentováno službou připojení k infrastruktuře, což je zase na rozdíl od běžných ISP sítí naprosto symetrické připojení bez jakékoliv regulace s výjimkou technicky nelegálního provozu anebo provozu, který vyhodnotíme jako útok. A uživatelé mají možnost v případě potřeby redundance být připojeni ještě do sousedního uzlu. Kromě toho pro speciální zařízení, speciální aplikace poskytujeme vyhrazené služby a sítě pro uživatele pomocí technologie OMPLS a VPLS a v kombinaci s tou optickou vrstvou ty lambda služby, které tady byly zmíněny spíše blíže té optice. Tady je vidět topologie páteřní sítě z hlediska MPLS, jsou tam vyznačeny P-boxy, provider edgeboxy, provider boxy a custom edgeboxy pro ty, kteří toto názvosloví znaví. Pro ostatní tento plánek nebo toto reálné schéma víceméně demonstruje ta redundantní propojení, které na téhle úrovni sítě jsou poskytována. Celá síť má poměrně pestrá externí propojení. Aktuálně v té sdílené části sítě to reprezentuje 230 gigabitů dohromady, z nich nejvýznamnější přípojka je s tou panevropskou infrastrukturou, že Anty již uzely přímo tady v Praze v Zikově, takže máme fyzické připojení na velmi krátkou vzdálenost. A zbytek těch externích propojení jsou buď neutrální vyměné internetové uzly a propojení s našimi partnery, jako už byl zmíněn Akoneta, Sanet v Rakousku a na Slovensku, které nám umožňují přístup do výměnných uzlů internetu ve Vídni a v Bratislavě, Quixu a Xixu. Máme vlastní propojku do amsterdamského, jednoho z největších světových výměnných uzlů Amsixu. Máme privátní peering s Googlem a na běžný, takzvaný tier 1 operátora, na běžného tier 1 operátora, tedy toho, kdo poskytuje ten globální internet, nám dostačuje aktuálně 10 gigabitový propoj. Kromě toho máme ještě specifické propoje pro takzvané end-to-end služby, tedy pro zase specializované aplikace a propojení specializovaných přístrojů určité uživatelské skupiny a prostě speciální případy. Teď se dostávám konečně k té bezpečnosti, která je tématem téhle sekce. Ta síť jako celek je předmětem
souvislého monitoringu stavu a jejího využití. Pro zajímavost se v průměru každých 7 minut z celé té infrastruktury sbírá asi 750 000 údajů, které se nějakým způsobem zpracovávají a uchovávají. Celá ta síť je pod drobnohledem monitoringu IP provozu, takzvaný flow-based nebo netflow pro ty z vás, kdo jsou blízcí této oblasti, a je to technologicky realizováno pomocí hardwareových sond na perimetru sítě, o kterých za chvíli bude mluvit Honza Kořenek. A z celé páteře, ze všech směrovačů, páteřních provider směrovačů, jsou sbírána netflow data. A z obou těchto zdrojů a na obou těchto technologických platformách provádíme detekci anomálí a uchováváme provozní data tak, abychom byli konformní i té legislativě, pod kterou vlastně autoritativně nespadáme, jako je ZKB a nebo vyhláška 485 související se zákonem o elektronických komunikacích. Technologicky k provoz páteři podléhá kontrole zdrojových IP adres na vstupu do té páteře standardy rodiny BCP 38 a tam, kde to nelze aplikovat striktně, tak konkrétní napsané statické filtry. Poskytujeme službu remote record black holingu pro organizace nebo pro sítě, které jsou připojeny protokolem BGP, což jim umožňuje zablokovat k nim příchozí nežádoucí provoz už v té předchozí infrastruktuře a uchovat si tu vzájemnou propojku prázdnou. Máme aplikovanou na perimetru sítě automatickou politiku omezení rychlosti pro případ amplifikačních útoků a pro v rámci obrany proti ostatním typickým útokům máme nasazeny série různých detektorů, které notifikují specialistům, správcům sítě svá hlášení a oni na základě toho provádějí pomocí vnitřně vybudovaných systémů analýzy a aplikují opatření. V organizační podobě zabezpečení, tak naším nosným prvkem je bezpečnostní tým CESNET CERC doplněný potom v té provozní podobě o pracoviště stále služby a pohotovosti síťových specialistů 24x365. Tento výčet aspoň těch základních bezpečnostních opatření spolu s dalšími mnohými nás bez problémů kvalifikoval jako zakládajícího člena platformy Fénix v rámci členů a uživatelů českého neutrálního výměnného uzlu NIC.cz. Jak už tady zmínil náš ředitel Honza Gruntorát, budeme se zabývat plány na budoucnost, plány na novou síť. Z těch konkrétních, které můžeme nějak už konkretizovat v té reálné podobě, tak příští rok plánujeme upgrade jedné linky do českého NICSu na 100 gigabit a plánujeme zdvojnásobit kapacitu do toho amsterdamského výměnného uzlu. A z hlediska obecnějších plánů a dalšího horizontu, tak jsme začali diskuze na téma nová generace sítě, zatím ty rámcové koncepty ohledně architektury té sítě, kde se rozhodně budeme snažit vzhledem k tomu, co jsem tady zmínil, za ty potřeby a za ty nejistoty, které máme, dosáhnout vyšší flexibility v oblasti vysokokapacitních uživatelských portů na rychlostech 40 a 100 gigabitů. Diskutujeme o tom, jestli v té síti zachovat multicast, který poměrně zesložiťuje celou architekturu řízení té sítě a v některých případech, jak si i snižuje některé prvky stability z té sítě. Diskutujeme takové věci jako Scientific DMZ, což je vlastně něco jako zóna mezi uživatelem a tou páteřní sítí, si můžeme představit na hraně univerzity, do kteréžto zóny se potom umístí ty významné zdroje, která univerzita nebo konkrétní pracoviště poskytuje celé komunitě a která, kdyby byla umístěna uvnitř sítě univerzity, by poměrně zásadním způsobem zatěžovala celou infrastrukturu té univerzity, takže vyvedou se tato zařízení do něčeho, čemu se říká právě to Scientific DMZ, aby ta infrastruktura univerzity nebyla zatížena a zároveň pomocí služeb té sítě národního výzkumu nebo té infrastruktury se zajistí efektivní dosažení těchto zdrojů pomocí prostředků té infrastruktury jak pro uživatele té domácí instituce, tak pro zbytek komunity. V oblasti bezpečnosti
pracujeme a diskutujeme dlouhodobě na plánech a strategiích, které by měly vést k vyšší automatizaci řízení a zabezpečení, která souvisí s postupným nasazováním směrovacího protokolu BGP FlowSpec, který umožňuje směrovat data na bázi vyšší jemnosti selekce, tedy nikoliv jenom na bázi IP adresového rozsahu, ale i na bázi dalších věcí, jako je protokol čísla portu, rozsahy portu, velikosti datových bloků a podobně. A to, abychom dokázali na vysokých rychlostech, právě protože na rozdíl od té běžné operátorské sítě, my musíme udržet tu infrastrukturu vchodu na těch vysokých rychlostech, takže ty naše možnosti nějakého razantního zásahu do toho provozu jsou omezenější. Tak a to je tak v kostce přibližně vše. Já vám děkuji za pozornost a ty dotazy, ty až později. Mm-hmm.